Ahoj, tady Honza Zravá. Jsme tradiční český dodavatel pohonné techniky a dlouhodobě patříme mezi lídry trhu. Dneska si společně představíme jednoho z našich dodavatelů, a to konkrétně společnost na Redutory. Společnost na Redutory je jednou z předních světových společností v oblasti konstrukce a výroby převodovek pro nejrůznější aplikace. Tato stoprocentně italská firma byla založena v roce 1973 a v současnosti má již 14 poboček. V naší nabídce naleznete přímé výkonné planetové převodovky řady 2000 RR nebo úhlové výkonné planetové převodovky řady 2000 RA. Oba tyto typy převodovek disponují vynikající modularitou a flexibilitou. Díky mnoha kombinacím převodových poměrů výstupním konfiguracím pro 10 různých velikostí převodovek je tato řada ideální pro všechny případy, kdy jsou vyžadovány kompaktní rozměry, dlouhá životnost, snadná instalace a rychlé dodací lhuty. Kromě široké nabídky pohonné techniky naleznete na našem webu také rozsáhlé množství informací. Od parametrů přes konfigurátor 3D modely až po katalogy k jednotlivým produktům. Tak neváhejte a navštivte jej ještě dnes.